Domácí FIFA scéna poslední dva roky jen roste. Náš dnešní host je toho zdárným důkazem. Hejtris se na Twitchi objevil před 2 lety a vyletěl tak rychle nahoru, až jednoho dne začal streamovat na Facebooku, kde není taková konkurence. Od té doby se ale vypracoval také ve světě e-sportu a postupně odkomentoval většinu největších domácích akcí. Jeho uvolněný styl dodává přenosům šťávu, což je jeho hlavní přednost, díky kterého komunita zbožňuje. Ahoj Tomáši, jsem ráda, že jsi udělal na nás čas a z jednoho studia jsi přeskočil tady k nám do druhého. Ahoj, já ti děkuji moc krát za pozvání a těším se na rozhovor, je to tady moc příjemný, líbí se mi tady, takže děkuji moc krát, jsem tady rád. Tak pojďme rovnou na to. Ty jsi streamer, ale i komentátor. Co z toho teď momentálně děláš víc? Čemu se věnuješ? Nebo máš to nějakým způsobem půl na půl? Ne. Mám to vyloženě, jsem streamer, jsem převážně streamer, to je vlastně to, co mě živí. A komentování je vlastně něco takového trošku navíc, jo. K tomu jsem se dostal před, už můžu říct možná pár lety. A je to něco, co mě jako určitě baví, mám to rád, ale pořád samozřejmě můj jako primární job, primární příjem je vlastně ze streamování, takže jsem vlastně full-time streamer a do toho vlastně chodím občas komentovat nějaký takhle FIFA turnaje nebo něco takového, takovýhle nějaký akce, různý eventy, takže, ale je to hrozně příjemný, baví mě to, užívám si to, ale samozřejmě rozhodně bych se nepasoval do role jako komentátora, jsem určitě streamer, no. Dokázal by si vzpomenout ještě takhle zpětně, které byly ty dveře, které ti otevřely tu cestu vlastně k tomu komentování, ten úplně první job komentátorský, který se ti naskytl? Ty varo, tak to si možná ani nespomenu. Jako, vím, že jsme ještě tehdy s kamarádem, taky se streamerem, komentovali jeden turnaj a to bylo v Kotvě ještě, teď nevím, jak ono se to jmenovalo, vlastnil to Jirka Král, takový herní studio tam bylo, nemůžu vzpomenout, jak se to jmenovalo. A už to neexistuje dneska. A tam jsme komentovali takový turnaj na Xboxu ve FIFA vlastně. A tak tam to vlastně možná úplně tehdy začalo. A potom vlastně se tak nějak jako začínali jako pomalinku hrnout další, nebo nechci říct hrnout, ale bylo pár nabídek. Vždycky jsem třeba takhle jako spíš byl takový ten druhý komentátor, což jsem vlastně do dneška na různých menších akcích. A dneska třeba už komentuju i nějaký FIFA turnaje, třeba sám teď jsem vlastně komentoval mistrovství Čech a Slovenské republiky ve FIFA, kdy jsem tam byl vlastně třeba úplně sám, takže potom se to vlastně tak nějak jako rozjelo. Takže ale tohle byl takový ten asi úplně první, co si pamatuju, možná, kdy jsem vlastně komentoval nějaké. To jsem byl ještě hodně nervní, nevěděl jsem co a jak, co vlastně říkat, že jo, tak to člověk si to potom jako vozkouší a pak už je to lepší, no, takže. Komentuje se ti líp ve dvou lidech nebo když je to solo? Určitě, to je docela dobrá otázka. Komentuje se mi určitě mnohem líp ve dvou lidech. Dokonce třeba i ve třech jsme komentovali párkrát a je to mnohem lepší, musím říct, protože samozřejmě ten člověk, ten druhej, co tam je, tak ti hodně pomůže, jo, nemusíš to celý komentovat ty, můžeš si chvilku odpočinout, oddechnout. Kolikrát taky člověk třeba samozřejmě nemá co říct, jo. Ono je blbý, když komentuješ vlastně FIFA zápas a už tě jako nenapadá pořád, co tam říkat, tak to za chvilku, tak to vezme na chvilku za tebe ten druhej a je to hrozně příjemný, takže vlastně se i doplňujeme a nebo to vlastně nemusí být, vlastně, když komentuju sám, tak je to vlastně jenom vyloženě takový ten komentář té samotné hry, jo, ale vlastně komentuju, co se tam děje, ale když jsme ve dvou, tak si třeba i povídáme o té samotné hře, o těch hráčích, co tu přepinkáváme to na sebe, přesně tak, takže je to mnohem příjemnější, takže teď jsme dokonce měli nedávno takový turnaj, kde jsme dokonce byli tři a to bylo úplně úžasný, to bylo super, protože vlastně tam se ta síla rozdělí mezi tři lidi a je to opravdu i samozřejmě mnohem méně náročný pro toho člověka a je to takový jako jednodušší a příjemnější, protože máš si tam s kým jako o tom popovídat a vlastně říkáš přepinkávat na toho druhého, takže rozhodně upřednostňuju ve dvou lidech, ideálně ve třech, ale to není tak často, ale většinou právě komentujeme s kolegou Filipem Kůzim vlastně, který už to dělá nějakou dobu a je v tom velice dobrý, tak komentujeme společně a je to super, baví mě to takhle. Ty vtipným způsobem nejenom komentuješ, ale myslím si, že podobně přistupuješ i ke svým streamům, ale jako jeden z mála domácích streamerů vysíláš na Facebooku. Proč ses rozhodl pro tuhle platformu a pořád ještě zastáváš názor, že to byla správná volba? Tak začnu tou první otázkou, proč jsem se rozhodl streamovat na Facebooku, tak přiznám se, že to byly ty podmínky, které nám vlastně byly nabídnuty.
a byli opravdu jako, co se týče porovnání třeba s Twitchem, tak byli opravdu jako hodně zajímaví. Takže samozřejmě, když jsem tam přecházel, tak jsem se bál, protože jsem nevěděl, do čeho jdu. Byla to vlastně nová začínající platforma, ano, ten Facebook Gaming. A říkal jsem si, kolik tam budu mít lidí třeba na streamu. Já jsem třeba typoval, že začátku to bude jako opravdu špatný, že tam budu mít třeba 20-30 lidí, jako jo. A naštěstí se to jakoby rozjelo a jako funguje to výborně. I přesto, že vím, že asi na Twitchi bych měl mnohem víc lidí pořád, než na Facebooku v tuhle chvíli, ale jsem tam strašně spokojený a tím vlastně odpovídám zároveň i na druhou otázku, že byla to určitě správná volba. Jsem opravdu strašně šťastný, že jsem do toho šel a opravdu musím říct, že je to tam super. Je tam samozřejmě trošku jiná komunita lidí než na tom Twitchi a je tam ohromná výhoda toho, že vlastně ty lidi píšou sami za sebe, vlastně za svoje vlastní účty, jo. Kdežto na Twitchi si tam člověk vytvoří fejkovej účet tamhle v uvozovkách Pepík 123 a píše tam kraviny, tak tady píšeš sama za sebe a je to trošku něco jiného. Takže myslím, že tam je i taková starší komunita trošku lidí, rozumnější. A musím říct, že hlavně já mám ohromnou výhodu toho, že musím říct, že mám asi jednu z nejlepších úplně jako komunit lidí obecně úplně na CZSK scéně. Jakože opravdu to je něco neskutečného a to je asi to, co mě možná tak jako nejvíc jako zdobí, protože ty lidi, co mě podporujou, neviděl jsem to u nikoho, u žádného streamera českého, že by takhle měl takovouhle komunitu a zatím se jako fakt stojím, takže je to neuvěřitelný. Takže rozhodně Facebook Gaming zatím úplně úžasný. Takže o tvojí budoucnosti na Facebooku už víme. Chystáš teď něco ještě dalšího? Uvidíme tě kromě streamování na Facebooku třeba na nějakém eventu, který už máš v plánu? Jo, tak teď konzorna máme rozjetý event, vlastně Alienware Open Air se to jmenuje. Je to vlastně takový speciální event, už to bylo vlastně teď před měsícem, se konal první a ono jich bude ještě asi 3 nebo 4 budou. A vlastně koná se to v Troji, vlastně v takový food art zóně, je to tam takový jako otevřený prostor a je to hrozně hezký, je to něco úplně jako jinýho než takový ty klasický FIFA turnaje, kde jsou to v nějakých gamingových prostě housech, ale je to prostě otevřený prostor v moderní takový budově a je to hrozně pěkný, takže vlastně je to takový FIFA turnaj pro profíky a k tomu je tam třeba udělaný i jako fotbálek normálně venkovní, takový v takový tý kleci rádoby jako 1v1, kde se hrají takový ty malý branky a je tam stolní fotbálek a takový, takže je to něco novýho a vlastně jak je léto, je teplo, takže jsme tam vlastně, je to otevřený prostor a je to hrozně hezký, takže tam teďkon budu zrovna teďkon v sobotu se bude konat vlastně druhý pokračování toho. No a potom určitě se budou teďkon začíná nám za měsíc nová FIFA 22 a to jsou o toho samozřejmě velký očekávání, takže ve FIFA 22 budou znovu další turnaje, bude určitě spoustu nových turnajů a možná i těch, který už byli ve FIFA 21. Takže rozhodně tam se určitě uvidím zase s mým kolegou Filipem a budeme určitě komentovat tyhle turnaje. Takže moc se na to těším, hlavně na FIFA 22, kdy už to začne, protože teď jsme ve fázi, kdy FIFA 21 už je takzvaně mrtvá. Skomírající, nikdo to moc nehraje, takže už všichni čekáme, až vlastně začne FIFA 22, začne takový ten hype a budeme to všichni hrát denodenně 10 hodin, takže na to se moc těším. Já se taky těším samozřejmě a budu sledovat bedlivě tvoji cestu s novou FIFou. Tak to se budu taky těšit, děkuju moc.